Ahoj, já jsem Irma. A já jsem Lucka. Jsme dvě saxofonistky a vítáme vás u našeho podcastu Saxofon Saxofon lehce. lehce. Tak dneska pro vás máme něco hodně speciálního. Jo. Co to bude? No, něco hodně speciálního, přesně tak, jak jsi řekla. Je to věc, která vám pomůže, která vás posune. A která vám vyřeší snad problémy, nad kterými se už dlouho trápíte. Jaký třeba? Tak třeba když hraju nějakou skladbu a nevím, jak ji výrazově uchopit. A nebo hraju nějakou písničku a kiksá mi tam tón. Nebo se mi nelíbí zvuk, kterým to hraju. Něco mi tam skřípe, něco mi tam vrže. I třeba mi to rytmicky nevychází do nahrávky, se kterou hraju. Nevím si s tím rady. Hmm. To se vám určitě stalo, že jste hráli skladbu, nevěděli jste si s ní rady a zrovna jste neměli učitele po ruce a byli jste vlastně bezradný. Byli jste bezradný a byli jste hlavně zaseklí zbytečně dlouho, bych řekla. To je možná řešitelný problém během pár minut, ale když se nad tím člověk trápí sám, tak se do toho zamotá a zabředne a neví cestu ven. A s tím my vám chceme pomoct. Je to taková naše pomoc pro vás, taková konzultace, která k hudbě určitě taky patří, protože to není o tom, že si hraju něco sama doma, ale chci to prodat do světa a chci, aby to slyšeli i jiní lidi, jiní muzikanti. Je to konzultace takovou netradiční formou, ale je to podle nás nejefektivnější, nejlepší řešení toho, co zrovna potřebujete řešit. A je to fakt rychlý. Přesně tak a máme to vyzkoušený na našich studentech i na sobě. Víme, že to funguje a že vám to opravdu může pomoct a posunout vás to dál ve vaší hře, protože vám díky tomu můžou secvaknout nějaký věci, které třeba v tuhle chvíli řešíte a nevíte si rady. Takový aha moment při hře. No, jo, no, rozhodně. Jo. Stává se nám to třeba v hodinách, když k nám přijdou studenti reálně do hodiny a říkají, já už týden tady cvičím věc a nevím, co s tím. Tady mi kiksá furt tenhle tón a já řeknu jednu větu a je to vyřešený. Takže přesně takhle to funguje a přesně to my vám nabízíme. Chtěli bychom se s váma napojit a mít pravidelný kontakt, dávat vám reálnou zpětnou vazbu na vaši hru a řešit s váma ty věci, které vám nejdou nebo které vám dělají problémy. Jo, a když budete chtít, tak samozřejmě to může být pravidelný kontakt a když budete chtít, tak to může být jednorázový kontakt. To je bude záležet zcela jenom na vás, přesně tak. A jak to vlastně bude? Je to taková určitá forma naší zpětné vazby, kdy vy nám pošlete vaši poptávku, co od nás vlastně chcete, co potřebujete, s čím se zrovna trápíte. Pošlete nám váš komentář, ideálně buď ve formě audio nebo video, a nemusí to být nějak extra profesionálně nahraný, stačí nahrávka na mobil. Určitě. Buď audio, nebo lepší pro nás videoverze, že i vidíme, jak u toho vypadáte, co potřebujete, jak vypadá třeba váš nátisk a tak dál. A kromě toho, že nám pošlete tu svoji audio nebo video nahrávku té hry, tak určitě pošlete i nějaký slovní komentář, kde nám přesně popište, co je ten problém, co řešíte, co vás trápí a s čím potřebujete pomoc. Prostě čím víc detailů, tím lepší pro nás, protože to líp pochopíme a budeme schopnější vám dát dobrou konzultaci. Takže nám takhle pošlete vaši zakázku vlastně, co od nás chcete, co od nás potřebujete a my vám s tím pomůžeme. A opravdu, jako můžu říct ze své zkušenosti, řeknu dvě, tři věty, tohle udělej takhle, takhle, takhle a ty lidi jsou z toho úplně jako unešený, protože najednou jim to funguje, že jo? Vlastně. Najednou jim to hraje a najednou mají vyřešenou věc, nad kterou dumali třeba týden nebo měsíc a super je to u našich studentů, kteří k nám chodí pravidelně, ale ještě větší rozdíl pak je u těch lidí, kteří k nám třeba vůbec nechodí a pak jednou přijdou a já řeknu tohle, tohle, tohle a oni najednou se prostě posunou z nuly na milion, když to řeknu takhle. No protože získáš vlastně úplně jiný úhel pohledu
A samozřejmě víme, že to tak je, že i co člověk, to názor a je to úplně v pohodě, ale když právě takhle něco řešíte, tak získáte najednou prostě úplně to vidíte z jiné stránky a to vám může pomoct. Takže tohle my vám chceme poskytnout, tady tu možnost podívat se na to z jiného úhlu a vyzkoušet zase třeba něco nového, co jste třeba ještě neskusili a co vás posune. A může nám to poslat vlastně úplně kdokoliv, kdo nás poslouchá. Uh-huh. Ať máte učitele, nemáte učitele, no, ať hrajete týden, ať nebo, hrajete tři roky, ať hrajete celý život, je to vlastně úplně jedno, ale získáte zase, jak Irma říkala, úplně jiný náhled na věc, který vás posune obrovsky dál. Takže vy nám pošlete tu vaši zakázku, řeknete nám, co potřebujete, co byste chtěli, a my vám natočíme taky vlastně hlasovou zprávu, kterou vám pošleme zpět a ve který uslyšíte tu naši radu. Jo, no jo. A ještě teda jsme neřekli, kam nám to můžou posílat, jak nás kontaktovat. Všechny informace, veškerý, včetně toho třeba, kolik to stojí, kam to posílat, jakým způsobem a ty technické věci najdeme v popisku. Přesně, i ten návod, všechno vám tam napíšem. Jo, přesně tak. Jo. Takže to je takhle. Jo. A vím, že jsi to říkala, ale myslím, že je důležité ještě jednou zopakovat, že teda to nemusí být jakoby koncertní kvalita, jak skladby, tak ty nahrávky. Je to pracovní verze, je to, měla by to být i pro vás vlastně taková rychlá věc. Cvičím, natočím to, pošlu to. Nehledejte v tom nějaký komplikovaný věci, které vás budou zbytečně blokovat v tom, abyste nás kontaktovali, abyste to poslali. Fakt jako pracovní verze a my se s tím určitě poradíme. Jo, nemusí to být ani vlastně celá skladba natočená. Ne. Stačí jenom nějaká část písničky, ze kterou potřebujete pomoct. Mm-hmm. Je to fakt velmi rychlý, užitečný, efektivní, funkční. Takže asi tak od nás. Jak se vám to líbí? Dejte nám vědět do komentářů, co na to říkáte tady na tu naši novinku, jestli už jste to třeba někdy zažili, jestli už jste to s někým praktikovali takhle a pokud ne, tak určitě pojďte do toho a pojďte to s náma vyzkoušet. My se na vás těšíme. Moc se těšíme. Určitě nás odebírejte i na našem YouTube, sledujte nás i na našem Instagramu saxofon_lehce a budeme se těšit na vaše nahrávky, písničky a komentáře. Mějte se, ahoj! Ahoj!